Nechte ho to nabrat, sejměte nejdřív vpravo ty elementály. Nejdřív sejměte vpravo elementály. Teďka je Mindtank Kulejda, jo, takže Jedlík s Dýnem jste na Kulejdovi. Mori, vezmu se levou stranu, no. Jo. Tak damage do něj, šup. Marka 2, přebíhá jeden jetka teď. Ne. No oni prebiehajú teraz. Ostávame tu Ježiš, všetci. sorry. Jsem mimo zase. Ja som sa rozbehol, ale zase zavlila ma bubla. Buď Není už náhodou třetí Je Marka? to jisté. Teď už bude, no. Už. Teď bude. Už. Pojďte už. Tak pojď, stop damage, pojď. Heal ho. Jsem v buble. Bude. Naber si to. Mám Hydrosa, super. Ty lží. Byl jsem v buble. Já jsem to viděl v pohodě. Jak si můžeš vůbec, to ti to musel někdo přebrat. Ne, on se bubnu trošku stahal. Splašněte to. jedlo combat res na Deanu. Druhá marka. Chci budem dětka přeběhnout. Teď. Proč tam je bounty? Bounty, jak to, že to máš na sobě, co jsi udělal? Přeber to, teď. Nečumí se na agro. Pojďme na fázi už tam, no. Zkus urazit mě. Murak, já tady tu fázi utankuju, bose. Tady tu, jo? Pak to Kledo vezmeš na další. Kajčo, zdvihni Jim. Máš to Jenom tady Morihojko. ještě. No tak Koleda si to pak vezme příště, ne? Jo, při přechodu zase si stavujeme Kledo. Kajčo, vezmi Jim. Druhá marka. Jedlo, Preběháme? máš nabitý combat res? Přeběhnout. Rangetka, shoot. Hufik ty tiež nemáš, ne? Stop damage. Stop damage. Tak Počkej ja ho ještě pošetrím. nepřetahuj. Až ti řeknu. Já vím. Mori. Jdu. Pojď. Kledo brho, jo. Ty jsem dole. Co děláte? Plošněji, všichni plošněji. Dobre, ukľudníme sa, fokusneme to. Zaberieme teraz troška. Mori, zdvíham ťa. Buff up. Preběháme, nie? Rebufněte, jo, rangetka přebíhá, přitom rebufněte Moriana. Nemôže niekto zvyhnúť jedlíka? To by vlastne bol healer a bola by aj ďalšia... Už ne, ja som ho zdvíhal ešte keď bol... Milička, stop damage, Aha. Kuledu healujte. Říká už dvakrát, že nemá res. 8 minút. Už pojď, Kledo. Už musíš jít jinak. No dobré, ale ja nemám manu už. Potky. No som to začal točiť až teraz, som neveril, že tu budeme mať... Máš už Bloodlust? Ion? No, na to nemá agro zatím. Ale tak fajn. Počnete. No ty kokos. Tak teraz to točte aspoň bombu, boha. Tak máš back, tak sa snaž. Druhá marka. No a Marka přebíhá rangetka. som sa nenasadil. To kvôli tomu máš malo manu. Ticho. Marka 3 za chvilku. Milička, stop damage, šup, přebíhám, Milička, čekej Kuledo. Mám bombu. Ale healujte to, Kuledo. Stop damage neznamená stop heal. Mám ho. Pojď už.
Pojď, přetahuj. Obidvaja druidi, čo žijú, mi napíšte, koľko minút resu vám zostáva. Mám hydrosa. Trošku ho potáhni dolů, jo, Kulajdo. Plošnete. Kajčo, ty koľko? OK. Marka 2, rangetka. Ta natura fáze mě fakt nebaví, jako. Marka 3, milíčka. Stop damage. Ale stop damage. Připravte nástřel na Kulajdu. Pojď už, Kulajdo. Vemte tak bosově, co to je společný. Ty krás. Hera odpalte. No ty už. Plošnete. Jsou dávno. Ten tvoj tam stejně není, ale. V bubline som. Ja furt. Marka 2, rangetka přebíhaj teď. A po tomhle přeběhu už nebudeme se bíhat, jasný? Když teďka přeběhneme, tak už to dáme na druhé straně. Proč? Bacha na to. Přestaň ho. Hlavně si nepřeběhněte takhle To bylo Nemohl se mu úplně... utrhnout. Mám bossa, heal. Kurva, dej go nejdřív. Pojďte si stoupnout na koncentračku všichni. Ať se to... Už jenom bossa, elementa nechte. Pušejte jenom bosse, žádný plošnění, jenom boss. No Mori, vydrž 20 sekund, hej? Nemám manu. Ale vydrž, boha. že se trhnul. Dobře, stačí říct, vydržím. A jo, díky, Karne. Au. Heal Karneho. Dělám, co můžu. Vřít! Kurva. Kulajda, tam ti to. Nejde tam. Ale to už padne. No, už jsem viděl lepší vůli. Někdo, nikdy nepřebíhejte. No toto bol pruser jak svinia, chlapi. Ne, tako to musel přeběhnout, protože to tankoval Bless a tako to bylo lepší, když už nic. Kurva, dej